A zase večer, dneska se podívám, vás se dívat na muž, který se dívá do Creepypasta od Pixela. Doufám, že to znáte všichni. A to zase večer, jdeme to. Možná není tvůj popisku sám. Muž, který se dívá dolů. Předtím, než si tohle přečteš, pověř si, že jsi sám. Jestli jsi uvnitř místnosti, zavři dveře. Pokud jsi blízko okna, podívej se ven a ujistí se, že tam nikdo není. Nikdo není. Jediná cesta, jak se dozvědět o tomhle příběhu, musí být pouze čtením nebo posloucháním o samotě. Nikomu to neříkej. Oni tě uslyší. Když už víš, že jsi sám, podívej se na obrazovku a nesmíš ním spustit zrak, dokud není příběh u konce. Bude vědět, když si uhneš pohledem. Začalo to v neděli 4. listopadu 2012. Jsem ve starším ročníku střední školy a mám... No, měl jsem báječnou přítelkyni. Byli jsme u mě doma, neskutečně znudění, a stěžovali si na zítřejší školu. Ne, jak má... Čas na nový herní notebook? Tak co třeba? Ne. Tenhle krasavec. Ty kazi, kava kurva. Navštívila mě, abych jí pomohl s projektem, který musela mít na zítře hotový. Doufal jsem, že bychom si potom mohli pohrát a potřebovala dostat A, jinak by se zkazila průměr. Skončili jsme kolem 8. večer a ona měla dovoleno u mě být do 10. Takže jsme stále měli 2 hodiny jen pro sebe. A tu jedinou osobu, já jsem šuna pít, ty jo. Mou 8. sestru, kterou jsme museli hlídat. Mí rodiče byli na nějaké schůzce a měli přijít kolem 10. Ale na to je znám až moc dobře. Byli by doma stejně kolem půlnoci a chtěl jsem to uhrát na jistotu, protože mi nedovolí mít doma přítelkyni po 8. Báli se snad, že bych jí zbouchnul nebo co. Protože jsme neměli co dělat, šli jsme na internet. Neměla náladu na žertování a já jsem zase nemohl vystát domácí úkol. Internet byla ta jediná možnost, jak uniknout těm prázdným hodinám. Chvíli jsme se dívali na videa na YouTube, vyhledávali jsme ta nejnovější populární videa, dokud jsme neskončili u sledování různých creepypast. Oba jsme je sledovali předtím, než jsme se začali vídat. Takže jsme věděli, co máme očekávat a bylo vážně těžké být opravdu vyděšení, jako jsme bývali dřív. Snažili jsme se najít nějaké, které by nás vážně vystrašily. Ale všechna ta videa, která jsme našli, nebyla tak strašidelná, jak bychom chtěli. V tu dobu bylo skoro 9:30 a byli jsme vážně znepokojeni, že žádná videa, která jsme zhlédli, nás nedokázala vyděsit. Už jsme to chtěli vzdát, když v tom jsem uviděl zvláštní náhled jednoho videa. Vše, co ukazoval, byl muž stojící se svěšenou hlavou a vlasy překrývajícími jeho obličej. Zvláštní na tomhle náhledu bylo to, že tam nebyl žádný časový limit, ale žádný autor, jen název. Muž, který se podíval dolů. Oba jsme souhlasili s tím, že tohle bude poslední video a jestli nás to nevyděsí, tak to prostě vzdáme. Pohnul jsem kurzorem, abych spustil video. A v ten moment, když jsem stiskl tlačítko myši, se video zapnulo na celou obrazovku a muž, který byl na náhledu, tam stál. Kmital jsem kurzorem po obrazovce za účelem najít lištu, ale nic tam nebylo. Stiskl jsem Escape, abych zavřel režim celé obrazovky, ale nic se nestalo. Na chvíli jsem si dokonce myslel, že můj počítač zamrznul. Ale ve videu, kde muž stál na trávníku před jakýmsi domem, se strom vedle něj ohýbal ve větru. Já a moje přítelkyně jsme netušili, co se děje, ale nikdy jsem nespustil oči z obrazovky, protože jsem měl pocit, že tam je něco, co musím vidět. Kdybych uhnul pohledem jen na vteřinu, něco by se mohlo stát. Nevím, jak dlouho jsme s přítelkyní zírali na toho muže, čekající na něco.
Připadalo mi to jako pár minut, ale když jsem na něj upíral pohled, cítil jsem, že je něco špatně. Jako kdyby mě něco měnilo. Vlastně jsem byl vážně vystrašený. Nevím, jestli to cítila i ona, ale neměl jsem čas o tom přemýšlet. Jako jsem necítil, jak mi něco tak silně vzalo za ramena, že nechty té ruky se zarily do mé paže. Otočil jsem se a uviděl mého otce. Otevřel pusu, aby něco řekl, ale vyrušil ho uši trhající křik mé přítelkyni. Otočil jsem se rychle zpět a málem jsem taky vykřikl. Ten muž zhlédl a musel běžet blíž k obrazovce, protože vše, co jsem mohl vidět, byl jeho obličej zírající na mě. Pozadí bylo teď naprosto bílé. Vlasy byly odhrnuté z jeho obličeje dost na to, aby odhalovali jeho znetvořený obličej. Jeho levá nozdra byla roztržená natolik, že lidé se mohli pořádně podívat díru dovnitř do jeho hlavy. Jeho pusa se rozevírala do rozměrů, do kterých to žádný normální člověk nedokáže. Část jeho tváře chyběla s dírou o velikosti pěsti. Neměl žádný jazyk ani horní řadu zubů, jen spodní řadu tmavých ostrých zubů, které byly čistě černé. A ta část obličeje, na kterou nikdy nezapomenu, byly jeho oči. Napůl červené, napůl bílé. Z bílých polovin čuhaly rudé žíly, zatímco z červených bílé žíly. Video bylo naprosto bez zvuku. Byl tam jen na pár vteřin, než se můj počítač kompletně vypnul. Podíval jsem se na hodiny. Bylo 12:30. Tohle není možný, myslel jsem si. Bylo to jako 5 minut. Podíval jsem se zpět na mého otce, který také spatřil jeho obličej a vypadal šokovaně. Brzy se ale dal dohromady a řekl mé přítelkyni, ať odejde. Zmizela bez rozloučení. Můj otec mi dal přednášku ohledně neposlušnosti a dalších blbostech. Já jsem ale většinu času ani neposlouchal. Místo toho jsem přemítal nad tím, jak se to mohlo stát. Začali jsme se dívat v 9:30 a byli jsme vyrušeni ve 12:30. Sledovali jsme toho muže dobré 3 hodiny. Zmrkání či uhýbání pohledem. Když můj otec skončil, musel jsem jít spát. Chtěl jsem si promluvit s mou přítelkyní ohledně toho videa a o tom, co se stalo. Probudil jsem se další ráno, v podstatě jako normálně. Vstal jsem, dal si sprchu a převlékl se. Podíval jsem se z okna a na krátkou sekundu jsem si všiml něčeho zvláštního. Bylo to jako černá šmouha na mém trávníku. Když jsem se podíval znovu, bylo to pryč. Dostal jsem to z hlavy. Myslel jsem si, že to byla jenom nějaká zatoulaná kočka, nebo možná mýval. Šel jsem do kuchyně, vzal si oběd a šel jsem směrem k hlavním dveřím, abych stihl autobus. Koutkem oka jsem ale zase něco zahlédl. Viděl jsem, jako by se něco hnulo. Rychle jsem se otočil a skončil jsem zírajíc z okna kuchyně. Šel jsem pomalu k němu, abych se podíval ven. Ale nic tam nebylo. Začal jsem být vážně vyděšený, když v tom jsem uslyšel školní autobus zastavit venku. Vyběhl jsem ze dveří a utíkal jako o závod k autobusu. Když jsem byl konečně u něj, málem jsem narazil do dveří. Řidič otevřel a já jsem se rychle posadil k oknu. Začal jsem se upřeně dívat z okna. Ale vše u mého domu bylo normální. Když jsem ale utíkal k autobusu, zase jsem měl pocit, že jsem byl pronásledovaný. Jako kdyby na tom sprintu závisel celý můj život. Chtěl jsem na to všechno přestat myslet. A jakmile se bus rozjel, ohlédl jsem se od okna a rozhodl jsem si pustit nějakou hudbu na mém iPodu. Když jsem se podíval pryč od okna, koutkem oka jsem zase zaznamenal pohyb na mém trávníku. Stihl jsem se ohlednout právě včas, abych spatřil muže stojícího před mým domem, než ho autobus dostal z mého zorného pole. Jeho vlasy mu spadaly do obličeje, jak hleděl dolů. Nevěděl jsem, co mám dělat. Abych se volal policii, ale ten muž nic neudělal. Zatím. Neděsil, ale jak mě našel. Znal jsem ho? Potřeboval jsem to probrat s mojí přítelkyní. Dorazil jsem do školy a čekal jsem na druhou přestávku, abych s ní mohl mluvit. To byla naše jediná společná hodina. Když ale nastala, vůbec se neukázala. Ptal jsem se jejich přátel, kde je, ale říkali, že netuší. Předpokládal jsem tedy, že je prostě nemocná a že ji navštívím po škole. Její dům nebyl tak daleko od školy. Tohle se jí nepodobalo.
Její projekt byl na dnešek. Jestli byla nemocná, napsala by mi nebo jejím přátelům. V moment, kdy zvonek oznámil konec poslední hodiny, jsem sprintoval k jejímu domu. Když jsem zaťukal na dveře, nikdo neotevřel. Mlátil jsem do dveří tak nahlas, že by to i sousedi mohli slyšet, ale pořád se nikdo neozval. I kdyby nebyla doma, její matka je po škole vždycky doma. Zkusil jsem otočit klikou a ku podivu bylo odemčeno. Pomalu jsem otevřel dveře a zakřičel jsem, jestli je někdo doma. Žádná odpověď. Křiknul jsem, že jdu dovnitř. Nečekal jsem, že někdo odpoví a taky nikdo neodpověděl. Nešel jsem do temnoty. Všechna světla byla zasnutá a na zdi jsem nahmatal nejbližší vypínač a pak jsem rozsvítil. Pokoj na pár vteřin zazářil, dokud žárovky nepraskly a zase nenastala tma. Pořád si nejsem jistý, co jsem v těch pár vteřinách spatřil, ale myslel jsem, že v průchodu do kuchyně byl obrys ženy. Nahmatal jsem nějaké zatažené záclony a tak jsem je rozhrnul. Pokoj byl teď plný slunečního světla. Podíval jsem se směrem do kuchyně, ale nic tam nebylo. Nešel jsem tam. Necítil jsem, že bych tam potřeboval. Místo toho jsem šel nahoru po schodech do pokoje mé přítelkyně. Otevřel jsem její dveře a zastavil se. Do nosu mě uhodil neskutečný a nepopsatelný zápach. Mé oči pálily, ale jakmile byly schopné se rozkoukat, uviděl jsem ji a jeho. A přítelkyně klečela na podlaze, dívající se přesně na toho muže. Každý kousek jejího těla byl pořezaný a zakrvácený. Já jsem tam jen stál, zděšený z toho, čeho jsem byl svědkem. Zdálo se to jako věčnost zírání na toho muže, než konečně promluvila. Vše, na co se zmohla, bylo: promiň. Potom se otočila, podívala se na mě a její oči. Proboha, její oči byly uprostřed rozpůlené na bílé a červené. Podal jsem jí ruku a zkusil jsem jí chytit, dokud jí ten muž, to monstrum, úplně nezalehlo. Začalo jí stahovat z kůže a vychutnávat si jí jako divé zvíře svou kořist. Mohl jsem tam jen stát a dívat se. Její srdce rvoucí křiky muselo zachytit každé lidské ucho na míle daleko. Otočil jsem se k útěku, ale v ten moment se to monstrum vrhlo na mě. Přitisklo mě k zemi a začalo mi trhat kůži z těla. Pokaždé, když utrhlo další kus mé kůže a strčilo se ho do jeho šíleně znetvořené tlamy, jsem zakřičel z plných plic. Můj křik byl skoro tak hlasitý, jako křik mé přítelkyně. Nevím, jak se mi to podařilo, ale nějak jsem dokázal mě a to monstrum posunout až ke schodům. Za chvíli jsme už padali dolů. A cítil jsem, že se mi při dopadu zlomila levá ruka. To křupnutí kosti zaplnilo celý dům. Monstrum se ode mě na chvíli vzdálilo a já jsem dostal možnost se zvednout a sprintovat ke dveřím. Bolest v mých zádech a v levé ruce byla nesnesitelná. Vyběhl jsem ze dveří a zakopl na předních schodech. Můj obličej dopadl na tvrdý beton. Můj nos byl zlomený a většina kůže z obličejové části byla sedřená. Pořád jsem mohl vidět jedním okem, když to druhé bylo zasloněné krví. Stálo to ve dveřích, zíralo na mě a nemohl jsem se hnout. Byl jsem v takových bolestech, že část mě si přála v tu chvíli zemřít. Byl jsem si jistý, že si pro mě dojde a dokončí svou práci. Ale to se nestalo, protože bych vám to tu teď nemohl odvyprávět. Prostě se na mě několik vteřin díval, než vyslovil tři nezapomenutelná slova. Nedívej se dolů. A potom jsem ztratil vědomí. Dívej se dolů. Probudil jsem se v nemocnici o 3 dny později. To bylo aspoň to, co mi tvrdila sestřička. Byl jsem stále ve strašných bolestech, ale léky ji pomalu a jistě po kouskách tlumily. Nikdy jsem se zatím nepodíval na má záda, ale jsem si jistý, že to monstrum je stáhlo z kůže až na kost. Policie mi přišla později klást otázky o tom, co se stalo. Pokoušel jsem se jim všechno říct, ale jak jsem jim to tak vyprávěl, zdálo se to stále více neuvěřitelné a nereálné. Nejspíš si mysleli, že mi prostě ruplo v hlavě. O pár dní později odvolali pátrání po vrahovi mé přítelkyně kvůli nespolehlivým důkazům. V ten den se mi do ruky dostaly zprávy.
Můj otec sjel autem z cesty a narazil v lese do stromu. Když policie auto našla, nikdo nebyl uvnitř. Jeho tělo se dodnes nenašlo. Jsem si jistý, že ten muž ho dostal. Nikdo tam s mým otcem nebyl, takže pravděpodobně zahltal všechny. Opustil jsem nemocnici o pár měsíců později s obličejem téměř k nepoznání, skřivenými zády a zlomenou myslí. Přišel jsem domů a našel jsem už jen moji matku. Oběsila se. Teď jsem sám. Nevolal jsem policii. Šel jsem prostě k mému počítači, abych našel to video. Ale nebylo tam. To video, které změnilo můj život, bylo pryč. Po chvíli jsem to vzdal a začal jsem psát tohle. V polovině psaní mi ale přišel e-mail. Byl to odkaz na video. Vím, že to byl ten muž, ale donutil jsem se a kliknul jsem na odkaz. Byl tam? Stál před jiným domem. Ale byl mi povědomý. Byl mi moc povědomý. Protože to byl můj dům. Je za mnou. Slyším jeho tiché sýpání. Cítím jeho příšerný smrt na záklidech. Cítím jeho zrak, jak se na mě dívá. Dívá se dolů. Dívá se na mě. A dá si své oběti. A já píšu tohle jako varování pro všechny. Nehledejte mě, až tohle dostanu na internet. Protože pak se otočím a jen se podívám dolů. Jediné, čeho lituju, je, že nechám svou malou sestru úplně o samotě. Prosím, odpust mi. Tak, to bylo všechno. Po této video. Díky. Já této myslím, že viděl, ale to už je 2016, co jsem tady to viděl. Můžu říct, že mě to zajalo, tady to. Ještě je víc lidí, Skipast, mě zajalo. A jo, tohle bylo celé zajímavý. Hej, uvidíme se, že šiu na stream. Čus. Tomorrow.